To můžeš. Ahoj, já jsem Michal a jsem tu s panem doktorem Suchánkem. Zdravím. A my vám vysvětlíme princip a důvod, proč se měřit na InBody. Pane doktore, co je vlastně InBody? InBody je měřící přístroj, který dokáže přes tzv. Elektrickou bioimpedanci změřit celkové tělesné složení. Je to přístroj, který vlastně, zjednodušeně řečeno, do vašeho těla pošle malé množství elektrické energie a následně měří, tak jak ty elektrické impulzy prochází přes jednotlivé tkáně, kolik máte svalů, kolik máte tuku, jakou máte kostní hustotu, kolik máte vnitřobřišního tuku a podobně. Já vím, že na trhu je těch přístrojů strašně moc. Proč zrovna InBody? My jsme dlouho hledali jsme přístroj, který by byl dostatečně přesný a měl vypovídací hodnotu a vyzkoušeli jsme všechny značky, které na trhu jsou a potom jsme skončili u InBody z důvodu toho, že jako jediný má přesné stanovování výsledků, totiž nepracuje s takzvaným empirickým odhadem, ale on opravdu stanovuje všechny výsledky do konkrétního čísla a do konkrétního výsledku. To znamená, není tam jakékoliv zaokrouhlování, není tam jakýsi odhad a druhá věc je, pracuje až s 6 měřícími frekvencemi. To je potřeba vysvětlit, totiž čím více měřících frekvencí máte, tím je výsledek přesnější a samozřejmě čím více máte dotykových bodů, kde tady je to 8 dotykových bodů, tak to měření je taky přesnější. To znamená, vybrali jsme ten přístroj, který je nejpřesnější z hlediska množství použitých frekvencí a stejně tak množství dotykových bodů. Tak, mám další otázku. Pro koho je InBody vhodný? Můžeme říct, že je vhodný pro každého, kdo dokáže vydržet stát na tom přístroji, což nám trošičku omezuje věkovou kategorii pod 3 roky věku, ale třeba přístroj InBody S10, který my vlastníme také, tak dokáže měřit věkovou kategorii pod 3 roky věku. Běžně se měří věková kategorie od 6 let výše a jsou tam pouze 2 důvody, kdyby se to měření nemělo provádět, a to je z důvodu toho, když člověk má kardiostimulátor, že ty elektrické impulzy by mohly v podstatě nějakým způsobem narušit funkci kardiostimulátoru, a druhý případ je těhotenství, kdy se podle některých výsledků z odborných studií ukazuje, že by průchod elektrického impulzu mohl ovlivnit výskyt levorukosti u narozených dětí. Je to, jak bych řekl, velice zajímavý výsledek a nedovedu si úplně představit, jakým způsobem to může fungovat, ale my se vždycky ptáme, máte kardiostimulátor nebo jste těhotná, a pokud je v případě jednom z těch případů odpověď ano, tak ten člověk bohužel to vyšetření podstoupit nemůže. Já vidím, že tu máte výsledky. Co vlastně InBody naměří a co odhalí? Tak my samozřejmě změříme za prvé zastoupení například celkové tělesné vody, změříme zastoupení svalových bílkovin, změříme mineralizaci, včetně mineralizace kostí, a to už je důležité, protože dokážeme odhadnout začínající osteoporózu, dokážeme odhadnout skrytou obezitu, to znamená, dokážeme ukázat tomu klientovi, kolik má svalů, kolik má aktivní svalové hmoty, kolik má tuku, a na základě vzájemných poměrů říct, jestli je to v pořádku či nikoliv. Celá zásadní informace je množství takzvaného viscerálního neboli vnitrobřišního tuku. To je tuk, který je okolo jater a střev, je metabolicky velmi aktivní a souvisí s takovými onemocněními, jako je vysoký cholesterol, vysoký krevní tlak, vysoká hladina krevního cukru. A když je vyšší tato hodnota, tak můžeme říct, že ten klient je velmi rizikový z hlediska veškerých civilizačních onemocnění, které dneska se používají a zdůrazňují jako ty nejběžnější, to znamená infarkt, mozková mrtvice, diabetes a nádorová onemocnění. Skvělý. Jen se ještě zeptám, jak často by se ty lidi na tom měli měřit a jestli pravidelné měření opravdu má tak velkou váhu, nebo stačí jenom jedno orientační měření? My pokud s těmi klienty spolupracujeme, tak doporučíme měřit alespoň jednou za 6 týdnů nebo na začátku té spolupráce třeba za měsíc, z důvodu toho, že vždycky vlastně to měření ukazuje, jak se promítly ty změny v tom jídelníčku a v té pohybové aktivitě do složení těla, a jsme schopni na základě těch výsledků upravovat ten jídelníček a upravovat tu pohybovou aktivitu. To znamená, když ten klient má velkou změnu, do té doby nic nedělá, najednou začne hodně cvičit a jinak se stravovat, tak doporučujeme to měření po měsíci. Pokud už je v tom programu dlouhodobě, tak 6 až 8 týdnů mezi jednotlivými měřeními stačí. Ale je to důležité právě proto, abychom potvrdili tu správnost té nastavené cesty. To znamená, že správně jsme nastavili jídelníček, že jsme správně nastavili pohybovou aktivitu a ten klient má zpětnou vazbu i pro sebe, jestli to opravdu dělá dobře, jestli když má trenéra, jestli ten trenér s ním cvičí tak, jak má, a jestli ten jídelníček, který dodržuje, je opravdu správně. Skvělý. Ještě tu vidím hromadu papíru. Co ty papíry jednotlivý pro lidi znamenají?
My máme za prvé, bych řekl, takové souhrnné 2 papíry, kde na prvním listě jsou údaje o složení těla a na druhém listě jsou údaje o lymfatickém systému, protože lymfatický systém je velmi důležitý z hlediska například prevence některých zranění nebo ukázky na doléčení zranění, případně může to ukazovat na ten pocit po těžkých nohou a proč třeba lidi mají pocit velmi těžkých nohou, že to může být zhoršená funkce lymfatického systému. A potom máme další papíry, které v podstatě ukazují to samé, ale co je důležité, jsou vybaveny i dost přídavným textem, který vlastně ukazuje a vysvětluje, co jednotlivé naměřené hodnoty znamenají, jaké by měly být, v jakých parametrech by se měl člověk pohybovat a co dělat pro to, aby se ty konkrétní hodnoty změnily, případně zlepšily. Takže těch papírů je nakonec celkem 10 a končí to takovým celkovým vyhodnocením. Ke konci určujeme například i metabolický věk, což je samozřejmě případ, kdy se vypočítává z rychlosti bazálního metabolismu a na konci papíru máte jakési zhodnocení, kolik máte vnitřobřišního tuku jako rizikový parametr, kolik máte přibrat nebo ubrat tuku, kolik máte přibrat aktivní svalové hmoty a jaká je vaše ideální tělesná hmotnost. Skvělý. Já vám děkuju. Tak a pro vás, co se přihlásíte do VIP sekce, tohle všechno je zadarmo.